Tyhle jsou prostě nejlepší, tyhle lívance. Vždycky si říkám, dám si jenom jeden. Dřív jsem si dávala jeden a banán a ten druhý jsem si nechávala. Ale v rámci toho, že za chvilku jedeme, dávám vždycky všechny čtyři. Nejlepší. Už mám posnídaní a přemýšlím, co budu dneska dělat. No a měla jsem teď ten poslední vlog, co jsme točili, tak jsem měla úplně neuvěřitelně krásný den. Fakt úplně skvělý a byla jsem hrozně ráda, že můžete jít se mnou. Ježišmarja, je už ze mě normální youtuber, protože už brečím skoro na YouTube. Ne, prostě to přehnaně dramatizuju, ale prostě jsem byla hrozně ráda, že jste mohli jít se mnou, hrozně jsem si to užila, já nevím, jestli to lidem dochází, ale já se vás opravdu připouštím úplně k tělu a ukazuju vám můj den, jako reálně svůj život. A to není úplně jednoduchá věc, protože když natáčím třeba pro telku nebo pro olympijský tým nebo cokoliv, tak je to pořád role moderátora. Ale tyhle vlogy a Instagram jsem prostě já. A každý špatný komentář, nebo ne každý, ale prostě určitý komentáře se vám občas dostanou pod kůži. Obzvlášť, když celý den točíte, celou noc to stříháte a potom to exportujete, zjistíte, že se to bude exportovat 3 hodiny a vy kvůli tomu třeba nejdete spát do 2, do 3 do rána, aby to tam video mohlo být. A potom vám někdo napíše něco hnusného, co se vás dotkne. Tak většinou se mě to nedotkne, ale někdy jsou prostě momenty, kdy mě to zamrzí. No a jak jsem říkala, že v tom vlogu, že někdy mě úplně jenom ta existence a jenom bytí se mi chce brečet štěstím, tak teď se mi chce brečet úplně jako zase naopak, protože prostě nevím, no. Blbej jeden komentář se mi dostane pod kůži. A já vím, že tady 1 000 000 000 krásných, který prostě já si jich hrozně moc vážím a potom se dostanu do takového cyklu, že začnu si říkat Ježišmarja a já se zase nevážím tady těch krásných, který tady jsou a no a je to prostě furt takhle dokola. Takže jsem jenom chtěla říct, že moc děkuju za ty hezký, moc si jich vážím a kdyby nebyly, tak si myslím, že už jsem dávno přestala natáčet. A že musíme to otočit ten den dneska na 12 z 10 z minus 1 000 000 z 10. Takže pojďme to společně udělat. Oh my god, moc dramatická a když se ještě kouknu takhle z okna, tak prší. A minule mě ten déšť úplně poháněl a teď mě to úplně tady zadusává. Tak jsem se namalovala, říkala jsem si, že to bude třeba lepší. Trošku je. Stále teda prší. No a tady se musím teda ještě upravit řasy a pak můžeme vyrazit. Nemám vůbec žádný plán. Tak uvidíme. Jsem furt smutná. Nevím proč prostě. Ale jdeme ven. To nás prostě nezastaví. Vypadám jako nějaká anglická panička. No, ale prší teda opravdu solidně. Tady nástup ještě 15.
Tady jsme slezli z metra a hned tady je takhle obchod. Ještě jsem ani nevylezla. Tady si můžete koupit za 300 jenů různý šperky. Top. Ale my si nic teď nekoupíme a jdeme najít ten správný výlez. Což nebude úplně jednoduchý. Miluji tyhle podzemní města v metru. Prostě můžete se tady najíst, tady taky, tam vlastně koupíte ty šperky, tady se oblíknete. A to jsme ještě furt nevylezli z metra. Oh yeah, my jdeme sem. Když prší, tak potřebujeme sunshine. East, to chceme. Takže doprava. Tam jdeme, tam jdeme. A celý to jdeme v podzemí, takže nemusíme vůbec, ale vůbec otevřít deštník. My to vezmeme po schodech. A nejdřív jdeme sem. Jupi! Game centra. Tak, tohle, až tam nenamáčíme. Ta-da! Jo, tak tady se ukrývá Valdí. Roztečtám. Tak tenhle Magikarp. To musíme zkusit už jenom z principu. Díky bohu, protože si představit, že si celý den v tomhle dešti budu tahat Magikarpa. Radši jdeme dál. Jo, ale začalo pršet fakt brutálně. A tady je kino, na který mám vzpomínku, že jsem byla s tátou v kině na Pokémonech. A byl to ten díl o Lucariovi. A byl to strašně velký zážitek, bylo to skvělý. To bylo tady to kino. Tady je velká Sega, ale jak jsem říkala, kdyby se náhodou vyhráli velkýho plyšáka, tak ho nechci tahat. Takže nejdřív jdeme tamhle, do Sunshine City. Ale mám takový dojem, že celý Tokio napadla dost podobná věc. No nevadí, jdeme. Já mám úplně durku boty.
Když tahle palačinkárna má úplně ty nejroztomilejší palačinky ever. Jsme v Sunshine City, což je takový, dejme tomu, obchoďák a podzemní město na Ikebukuru. Ikebukuro je stejně čtvrt jako třeba je Shinjuku, ale k Ikebukuru já mám velký vzpomínky, protože jsem tady strávila velký kus svého dětství. Takže dneska budeme mít takový nostalgický okruh. Tak a teď si vybereme, kde budeme papat. Je to hrozně legrační, protože se tady teď všichni podle obrázku dohadujou, kam půjdou. A vy půjdete kam, pane. Tohle vypadá hezky. Mňam, mňam. Tyjo. Tyjo, tohle vypadá super. Tak buď tohle, anebo ten purka. Nebo tady fish bar. Jo, a tohle je super gyozárna. Tady je to taky bezva. Gyoza a smažená rejže, výborná. A tohle je moje nejoblíbenější čokolatérie, Godiva. A teď tady mají letní speciál. Jsou dny, kdy si říkám, že je škoda, že opravdu nejsem jako krabička se čtyřma žaludkama. Mňam, mňam. No nic. Konečně jsem se dostala teda taky tady k téhletý ceduli a já váhám na vajíčkem nebo tempurkou nebo karéčkem, ale vidím to na tempurku. Jdeme na tempurku. Jsou prostě dny, kdy nemůžete nic vymýšlet. Jdeme na jistotu. A do téhle tempury bych zvládla prostě dojít i po slepu, podle mě. Oh yeah, pamatuju si, že jsem vždycky váhala nad karečkem a nad tempurou. A hrozně mi vadilo, jak je to vedle sebe. Ale jdeme sem. Na tempurku. Mám tady úplně výhled do kuchyně. Na ten olej. Teď si trošku říkám, že jsme možná měli zkusit to smažený kůře, kolem kterého jsme procházeli, ale já jsem neměla vůbec sílu něco vymýšlet. Takže tempura po 285. za tento pobyt. A máme jí tu tempurčičku. No nic. Krásně to voní. Tak sladko, slaně. Jdem si to užít. Samozřejmě 530, klasika. No bylo samozřejmě 12:10, ale upřímně už se považuji za takového tempurového odborníka. A každý, i když je to chain, tak v každý té tempuře je to trošku jiný. A nejlepší byla v Asakse a na Harajuku. Tahle byla taková lehce podprůměr. Ne, byla výborná, co kecám. 12:10. Ten donár na zkontrolováno, tady je nějaká obří fronta na nějaké jídlo, ale už máme bříško jako v pokojíčku, takže vyrážíme do Sunshine City, co nám všechno nabízí. Já jsem zvědavá, co všechno najdeme z mého dětství. Tady je taková plaza, kde se vždycky něco vyrábí. A já si pamatuju, že jsem se tady vyrobila nějaký Hello Kitty náramky.
Dneska se tady dělá něco ultramanovského. No jasně. Svíčky. Tady je Hello Kitty svět a je tam takováhle, jo, tamhle to je losovačka. V té losovačce si vylosujete papírek a podle toho vyhrajete něco. Já jsem tenkrát tady vyhrála hlavní cenu, což byl stůl. To bylo úplně to. Tady takhle prostě strčíte ruku, vytáhnete papírek a vyhrajete něco z tohohle. A najdete tady prostě všechno. Ponožky, plyšáky, anebo třeba Hello Kitty sůl. Jo jo, Hello Kitty sůl, prostě každá domácnost potřebuje jak sůl. Moje nálada. A hned vedle Hello Kitty, to máme Disney. Takže tady akce, že když utratíte na 3000 jenů, tak dostanete talířek. Tohle je super. Tak to miluju. Sportovní. Tyže to je krpálek. Krpoš. Markéta Vondroušová. Ale musím vám říct, že mi je hrozně líto, že nestihnu zajít do Disneylandu. Moc dobře víte, pokud sledujete moje vlogy další dobou, jak moc miluju Disneyland. Nejvíc happy place. Tak aspoň takhle, v Disney Store. Strašně se těším na ten moment, až budu mít nějakého toho kluka. Půjdeme spolu do Disneylandu a pořídíme si tyhle matching věci. Vám to nemůžu ukázat. Prostě tyhle matching přívěsky. Já budu mít. Já bych radši Mickeyho teda, ale já si vezmu Minnie a on si vezme Mickeyho. No. Yeah. Woody. No nic. One day. A po Hello Kitty Disneylandu tady máme samozřejmě Miyazakiho. Nazdárek. Ježiš, to je krásných věcí. Tak to je top. Tak tyhle náušnice. Wow. To je očividně nějaký trend, ty talířky. Ježiš, tenhle bych chtěla. Nekobas. Ten táta z Totora jsem si vždycky říkala, že vypadá jak můj táta. A ono jo. Víš, já tady cítím úplně vůni dětství. Já vím, co to je. Tady, když vylezete od Totora, tak tamhle. Já vím, že to nevypadá nějak jako zásadně, ale je tady cítit úplně brutální vůně. A tady to. Dipper Dan. Je prostě palačinkárna. Přesně tyhle palačinky jsem se tady vždycky dávala. Oh my god. Jo, ale jakou jsem se vždycky dávala? Určitě nějakou mačovou, ale žádnou tady nevidím. Jo, Dipper Dan. Přesně takhle jsem asi vypadala. To bylo top. Prostě palačinka, ve kterém je celý kus dortu. Yes, přesně takhle. Krestovaného, to jsou vzpomínky. Jo, prostě dort v palačince, nazdá. Jo, asi tuhle jsem si dávala.
Nevím. No krásně to voní, ale teď jsem docela najezená z té tempory, to bych asi vybouchla. Ale vzpomínka úplně jenom vůně a úplně se mi to celý vybavilo. A očividně stále populární. No pokračujeme dál. Ježiši Kriste, tohle si taky pamatuju. Triangle, prostě dělali geláto do těchto tvarů. A měli tenkrát i kuro ice, jakože černou. Ale to už očividně nemají. A formou taky moc, ne? Tady další zmrzlinárna, další jídelna. Mekáč, a tady to je špagetárna, tady další jídelna, no prostě jsme zase v nějakým jídelnovým koutku, jdeme dál. Japonci prostě milují lucky bagy a to je, že zaplatíte nějakou určitou částku a vyberete si tašku a tam je překvapení. A mně to přišlo vždycky skvělý, když třeba máte narozeniny a jste sami, že si můžete koupit takhle dárek a sami nevíte, co tam je. Super vymyšlený. Pak je tady obrovská sekce gachaponů, ale jako když říkám obrovská, tak říkám obrovská. Oh my god, to je karéčko. Je unko kanji drill, to jsem dělala, to jsou ta japonština a tu japonštinu vás učí hovínko. Potřebuji se rozměnit a tady nedělají pětistovku. Ježíši Kriste, tady je toho strašně moc. Strašně moc. Víš, že tohle je krokodýl, který byl velkým hitem, protože má jenom 100 dní na život a každý den se snaží užít co nejvíc. Bylo to hrozně hezký. Yeah. Do Obucinu Mori, Animal Crossing. Pak je tady hrozně moc různých Pokémonů. Yes, našli jsme jeden, který umí pětistovky. Yes. Tak jo, máme rozměněno a můžeme si vybrat jeden gachapon. Jeden. Což teda vůbec nevím, jak udělám. Jakoby jakýniku prstýnek. What the fuck. Yeah, máme oblíbená pekočán. Tady je nějaká jídelní sekce. Tady jsou dokonce ty palačinky. Jasně, proč ne? Dáme si larvu. Mašinka to máš? Nebo auta? Wow, já tady zůstanu asi na 20 let. Tyhle jsou taky roztomilý. Žabičky? A nebo paloučci? Jaký syn? Takový otec. Potom je tady samozřejmě anime sekce. No tak mi napište, co byste si vybrali vy? Co byste si vybrali vy? A já už asi vím, co si vyberu já. Tohle je roztomilý. Kočička buď jako avokádo, karéčko, zmrzlinka, omurice nebo shortcake. No. Ale jdeme k původnímu plánu. A jdeme si vygačagačovat karéčko. Jdeme na to. 300 jenů. Normálně mi karéčko sežralo 200 jenů, tak jsem musela zavolat pomoc, aby mi to vyndali. Takže jsem si řekla, že to je znamení a uděláme jiný. A uděláme tuhle kočičku, protože tady je taky když tak karéčko. Takže 300 jenů tady.
tralala, jdeme na to. Co tam bude? A je tam to karéčko! Já se zblázním. Že to dopadlo úplně nejlíp, jak mohlo. Telegrace. Máme tohle? Tak. Ježiš, to roztomilý. Podívejte. Já mu to takovou. Že mám radost. Oh my god, oni se jakoby držejí dvě kočičky. No tak to je to, tady na moji vetonku. Jakoby, může to být ještě hezčí? Bílá kočička Ryžička, hnědá kočička Karéčko a tohle jdeme zrecyklovat. Protože mi častokrát někdo, kdo se na moje vlogy často nekouká a jenom se prostě podívá na jeden, tak mi dost často píšete, že se v Japonsku vůbec nerecykluje, jsou tady samý plasty. Ano, tohle je plast, ale já vám ukážu, jak ho hezky zrecyklujeme. A kočička jde na kabelku. Já mám ráda, že vypadlo to karéčko a že se tam to zaseklo a nefungovalo to. To je top, koukejte. A teď teda jdeme zrecyklovat to. To se dělá tady. A je to. Ježiš, to je skvělý. Já mám fakt strašnou radost. Nebo zvuk cikát. Myslím, že jsem se totálně ztratila v těch gačaponech. Že jsem tam prostě lítala jak blázen a vůbec nevím, kde teď jsme, ale to nevadí. Já jsem furt nějakým jídelovým pekařství. Jestli si teda něco těším, tak je na český chleba s máslem. Oh my god. To je vždycky věc, co mě mrzí, no. Že v Japonsku prostě nestihnete ochutnat všechno. A dokonce tu mají kravičky. O, takovýhle sandwichovač si potom koupím, až budu mít nějaký hezký byt. A tady se furt vyrábí. Ale nás čeká cesta tamhle. Tamhle. A za chvilku se dozvíte, co tam je. Ale to musíme nejdřív vystoupat po eskalátorech nahoru. Doufám, že vás bude bavit i takovýhle obchod jako i vlogis. Jo, tady je takový zábavní park, Nanja Town, ale tam nejdeme. My jdeme sem. Do Pokémonního centra. Občas se stojí fronta úplně takhle podél, ale naštěstí to vypadá, že tam dneska taková fronta není. Zatáčíme, pokračujeme. A jsme tady, jubí! Tak co? Sakra! Thank you.
No, najdeme tady všechno od kuchyňských potřeb, přes plešáky, přes oblečení. No úplně, úplně všechno. Dokonce i dárkový balení sladkostí. Tohle mám moc ráda, to jsou takový máslový sušenky zabalený. No a samozřejmě kartičky. Oh my god, tohle byl můj obal na iPhone. Tenhle jsem měla fakt hodně dlouho. Tyjo. Tady je nějaká fronta na nějakou hru a absolutně nemám tušení, co to je, ale zařadila jsem se. Protože fronta je fronta. Třeba tady budu stát úplně zbytečně. Tak si teď za mnou stoupli a říkali, tady je nějaká fronta. A já vůbec nevím, co to je. No to nevadí, tak si stoupneme, je to fronta. Takže stejně jaká. Ale vypadá to podle toho, co sleduju, že za 500 jen, protože za stovku si prostě vylosujete papírek a buď něco vyhrajete nebo ne. To za to stojí. Hrajou tady Pokémon Go. Stále stojíme na frontu. Přede mnou teď skoro všichni vyhráli, takže si myslím, že úplný štěstí mít nebudeme, hlavně když máme tady karéčko. Ale třeba budeme mít štěstí. Takhle to rozlepej. はい、すいません、ゲットおめでとうございます。ありがとうございます。Vyhráli jsme Cčko, což je, než vám to ukážu, což je krom téhle nálepky i tam tadadá toto. Wow, to je hezký, ale mohla jsem si vybrat tohle nebo basketáka, tak jsem si vybrala cheerleader, protože potřebujeme cheerleadera. To mi přijde jako dobrá cena. Takže jsme vyhráli tady Pikachu a co? Cheerleaduje, karečko a ještě je místo, který jsem vám chtěla ukázat. A to je tady pár kroků od Pokémonního centra, když projdete kolem Piplapa, vezmete to tamhle přes Pikachu a přes všechny ostatní Pokémony, tak budete mít radost jako tohle dítě, ale dojdete až sem, což je Pokémoní kavárna. Pokémoní kavárna. A na Pokémoní kavárně je úplně nejlepší odpadkový koš. Dívejte. Top. Ňom, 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 ňom. Tady se můžou zabavit ti nejmenší. A možná byste si řekli Pokémoní kavárna, Pokémoní centrum, co víc, tak ještě tady samozřejmě je Pokémoní gym. Dneska se nehraje turnaj, ale můžete tady trénovat a prostě hrát Pokémony. A kdybyste si říkali, že Pokémoní kavárna, Pokémoní centrum a Pokémoní gym je všechno, tak tady je Pokémoní centrum Pokémon Go. Pokémon všechno. Tady vám pomůžou, hrajou se různý turnaje a tak podobně. To je neuvěřitelné.
A samozřejmě Pokémon Go merch shop. Ježiš, tamhle ten batůžek. No a já už začínám být dost Pokémon unavená. A věřte mi, je toho tady Pokémoního ještě jako hodně, třeba prostě květináče. Ale já mám fakt dost. A je tady ještě spoustu jakože One Piece kaváren a různých jakoby anime kaváren, anime obchodů. Ale tyjo, nezávidím všem rodičům, který tady musí běhat s dětma. Jo, tady je ten One Piece obchod. Ale já nejsem úplně fanoušek anime, takže pokračujeme dál. Nemusím vám říct, že to tady začíná být lehce šílený. Dětský hřev, spousta blikacích věcí a tak. Takže já jdu ven a uvidíme, jaký tam je počasí. What? Jinak Sunshine City je skvělý akvárium, ale tam dneska nepůjdeme. My jdeme tam a jdeme ven. Super, tak už neprší. Vylezla jsem ven. Teď se tady jenom tak jako procházím. Ale začíná to docela houfnout. Docela dost lidí. Tak se jdeme mrknout tady do Segy. Tady docela vyhráli teda. Jdem tam omrknout. Někdo zrovna vyhrál Charmandra. Tyjo, to je lidi. Mám takový dojem, že je čas odejít z Ikebukura, ale bylo to hezký zavzpomínání si na dětství a vůbec nevím, kam jdeme dál. Je tamhle krabička. Krabička. Jdeme dál. Tyjo, těch lidí tady je. Tak se loučíme s Ikebukurem a jdeme tamhle na stanici. Za 2 minuty jde Zase nejsem jistá, jestli jsem vystoupila správně. Ale mám dojem, že jo. Což nevím, jestli je správně, když mám dobrý dojem. Vystoupila jsem správně. Akorát to teda prší jako blázen, v Ikebukuru už nepršelo. Takže můj plán teď je jít, o můj bože, to je tady, jít domů
trošku se oddechnout, možná si dát nějakou dobrůdku a pak uvidíme. Tak jsem přišla domů, odhodila věci, chtěla jsem si tady dát drajaky, ale napsala jsem se s mámou a jdeme na matcha latte, tak ji tohle drajaky vezmu na snídani pro ní, protože ho má ráda. Tak jdu za mámou a jdeme si dát matcha latte spolu a mám z toho velkou radost, že se uvidíme. Takže jdu a máme se dost na půli cesty. Tak. Utíky káčou, utíky, utíky, honí tě kocor, divokej, divokej, honí tě kocor, divokej. Mám radost, že to vůbec takhle vyšlo, protože máma taky nemá internet tady. Jsme takový old schoolačky. Takže já jsem přišla na hotel, píšu mámě, tak co? A ona, že zrovna přišla domů, říkám, skvělý. Tak pojďme dát matcha latte na půl cesty. A ona řekla, jo, tak jo. A máme srozík. Takže happy, jak dva grepy. A jdeme se dát matcha latte. Akorát, jak jsem vypálila z hotelu, tak jsem si zapomněla prstínky. Ale to nevadí. To nevadí. Máme náušničky. Já už čekám před kavárnou, je 02, měli jsme se razem 00. Já jsem strach, že jdu pozdě, ale máma jde pozdě. Já vždycky chodím všude strašně brzo. A potom strašně stresuju, jestli jsem na správném místě. Vyhlížím mámu, vyhlížím. Tak snad tady bude každou chvíli. Máme se dost tady, jdeme do Dotoura. Zdraví. Mám dojem, že gamblerství mám v rodině, protože máma se rozhodla, že chce jít do game centra, takže jdeme game centrovat. Máme nějaký budget? Ne. Neomezený budget. Ta, Sega. Tahle je ta kočička, co mám. A tu máme už. Dragonite, Charmander, ježišmarja, tamhle ten tam vypadá, že už tam chce. A máma zmizela. No takže tady se nám nic nelíbilo. Takže jdeme dál. Takže vypadám jako hrozný obr. Takže druhý pokus. Budget kolik? Já mám 200. Tak to nic moc. Nic moc. Moje nejoblíbenější game centrum. Ježišmarja, podívej, kolik toho mají. Oh my god. No, takže máma se stále drží budget, protože neskusila vůbec nic a utrácím tady jenom já. Tak máma nakonec neutratila těch 200 jenů, který měla na budget. A mám i já, ale mám taky nákup, který jsme udělali velký. Jupi! A jdeme na udon. Na náš nejoblíbenější udonek. Tak jdeme. Cože máš, mami? Hlad. Tak jdeme. Do dungeonu. Co tam zkoumáš? Opravdu deštník.
ráno proti lidem. A tady ty hospody jsou taky otevřený. Máma mi dost často říká, že si dávám furt dokola to stejný. A přitom si sama pořád objednává stejný udon se stejnou... 10 let. 10 let. Se stejnou tempurou. To není tempura, se stejným karágem. Furt dokola, furt dokola. Za odměnu tu karágu. Za odměnu? Napíšu. Tak pa. Pa, mami. Ahoj. Ahoj, bylo to fajn. Čau, čau. No tak jsme šli do udonu a udonek byl zavřený. Tak jsme šli do karéčka a taky zavřeno a vůbec nevíme proč. A začalo strašně pršet, úplně Mordor. Help. Pomoc. Pomoc. Kristova noho, co já budu dělat? No takže já zase 200 tašek a jdu si do kombiny koupit nějakou véču a taky si koupím nějaký pitíčko. No a... Já jsem úplně durch. Tady si nesu večeřičku. Ani vám to nebudu ukazovat. A mám tam i snídaníčku. No, takže jdu na pokoj. Oh. A to je asi dnešní vlog. Let's go.